is too far away. 5, 4, 3, 2, 1. Bacana, bordel. Você tomou verba. Bugir, o que? Ah, aqui é o machão. 3, 2, 1. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Dá o chinê cremilhão, de qual forma que é isso, assim, nossa, né? Tá. Cremim, né? Cremim? Ah, não, não sei, não sei. Dá o chinê. Bora, bacana, bordel. 3, 2, 1. Tak, na kamień, czy tak, że pójdzie. 3, 2, 1. Macha na hambrek, macha na poszki. Dalszy krmion, zaraz poszki. Dalszy na krmion, macha na te poszki. No, 3, 2, 1. Nabrat. No, za chvíli pošlo a fázi, mě to zkoušej. Vyhnu jen, jo, tady. Jdem dál, to se půjču. Další. Ne, další bych mi potáhnu zase do sa. Je to tady v pohodě, jenom se. Nějak orby. Nezapomeň, kde jsou taky orby, vzadu. Rozmístit tohle bose. Další krmí, jo, tady ale. Klidně běž k tomu masu. Ty to vyzkoušám, no. No jo, v pohodě. Tak, zabereš orbu a poběžíš pod bose. Tak se vrátíš na svou masu. Bacha, budou asi orby. Budou orby, že to bude tanka. Tak, zase rozmístit. Dej to bolo, no, bolo dlas, už můžeme. 3, 2, 1. Další krmí, jo? Jo. Nervačku, prosím. Potom kvíčka další spirit linku. Další nekrmí, jo, takže jenom vybouchnou. No to. 3, 2, 1. Na torby, ještě na torby. Kde ten kot přeč? Torby vzadu. 3, 2, 1. Krvím nebo ne? Okej. No, krvím už nebo ne. Orby, další bude krmit, jo? Bacha, orby. Headline, halt. Tak, krmit, brož. A všichni na modrou. Všichni na modrou, jo? Tak, na modrou. A bacha, brož, nekrmí, jo? Takže bacha jenom na nohy, bacha pod nohy. Tak, běžíme. Táhneme bose, jo? Táháme bose, vejtujte ho. Hlavně vždycky kvůli, ale na modrý. Kvůli si běžte na modrý. Kvůli dva, kvůli. Tak hele, uhnout. Uhnout bacha od nohy. Stáhnout bosra. Tak na dobré. Krmí. Ano, běžte. No, zvedně ta halna. Tak na bordel. Běžte se na tu modrý. No, ne, zapomeň to na ten. Kvůli na modrý. Tak, tak, bacha na bordel. Bacha na bordel, nestáhnout. Další nekrmí, jo, takže já jsem snad nechopím se hlavně.
Helen si pušla úplně všechno, co měla. Bacha, pod nohy, mě před vratem. Malfokus, pušte se, bacha, pod nohy, krmíte. Super, další nebude krmit, jo, nekrmí, takže se jenom vrátit. Má jiné rvačku volnou. Teď nekrmíme. No, utíte i grudič někam. Budeme potřeba krmit. Máte jiné rvačku na Helena, ok, tak. Krmit, potřebujeme krmit. Vybouchne to u nás, ty vole, dobře. Pojďme, zabít to. 3 miliony. Můžeme ještě, tak jo, doražte to, šup. Pojďte. Nice, fakt vidím. Jo. Tyma, to byl clean kill, jak svině. To bylo jednoduché. Do piči, konečně. Clean kill, dobrá práce, všichni. Dobře vyklínovalo všechny, tyhle. Dobrá práce, tyhle. Tak, sice ta Ilunka Sordia se celou dobrou koukali, tyhle, ale... Tak. Diváci, věř, musí, já bych to vypadal pozitivně, tím, že se Tylon díval, tak jsme dokázali, že to i bez něho dá. Přesně, to jenom ode myči. Tak, paráda. Další jdeme Drestagta. To bude velká záva, protože my máme trošku problém na tom, na té Heimandě s tím, že nemáme ten třetí grip se Zedem, konfliktní strife, takže budeme se muset trošku zaměřit na to, aby jsme se Zedem udělali. Že takže se opravte. Jo, tady se ještě opravte přesně. Za zadem budeme muset chyt PPčku, abys udělal první ranku. Takže stačí. Nechtěl bych to dělat znova. No, je to jako mazec, no. Nezávidím. Jako, hele, je potřeba udělat aspoň první rank, protože...